a budeme pokračovat interpelacemi na jednotlivé ministry. Prosím prvního v seznamu, to je pan poslanec Zahradníček, který bude interpelovat pana ministra kultury. Prosím, pane poslanče. Děkuji za slovo, pane předsedo, kolegyně, kolegové, přeji vám příjemné a dobré odpoledne. Pane ministře kultury, velice často je z vašich úst slyšet, jak se stavíte k takzvaným Benešovým dekretům. Dle mého názoru však říkáte až za B. Nevím proč, či s jakým záměrem, či z neznalosti, ale jistě účelově zapomínáte na za A. Jistě vám jsou, pane ministře, i velice dobře známá následující slova. Může se stát, že dekrety vydané z rozhodnutí vítězných mocností druhé světové války budou postupem času prohlášeny za neplatné. Může se stát, tak jako v minulosti se již několikrát stalo, že se najdou tzv. Čeští vlastenci, kteří se budou sudetským Němcům a Němcům jako takovým za jejich odsun a za jejich prohřešky omlouvat a že budou nakloněni jejich návratu. Prosím, nenechte se oklamat a návrat nedopustíte. Hitlerové přicházeli a odcházeli, avšak snaha o ovládnutí Evropy Německem zůstává. Jistě, pane ministře, víte, čí jsou to slova. Proto se vás ptám, pane, také, proč neříkáte celou pravdu, ale jenom jakousi polopravdu. Co je za touto vaší polopravdou? Nebo se řadíte již takzvaným českým vlastencům? Proto požaduji stručnou a jasnou odpověď. Děkuji vám, poslancům, za pozornost a vám za odpověď. Prosím pana ministra. Pan poslanec Černoch ještě chvilku počká, pan ministr je přítomen, takže odpoví. Prosím. Vážený pane předsedo, kolegyně, kolegové, vážený pane poslanče, já se problematikou poválečného uspořádání, otázkou vyrovnávání se s nacismem, s kolaboranty, s německou otázkou zabývám bez nadsázky nějakých 30 let. Je to problematika, kterou podle mého názoru docela dobře znám. Vůbec nijakým způsobem nespochybňuji prezidentské dekrety doktora Edvarda Beneše, ale to, co říkám, je, že není možné dávat rovnítko mezi etnickou a politickou příslušnost. To je to podstatné. Tedy, když mluvíme o nacistech, tak bychom neměli říkat Němci. Protože mezi Němci byla také celá řada těch, kteří bojovali proti nacismu. Nakonec koncentrační tábor Dachau byl v roce 1933 otevřený právě pro německou protifašistickou opozici. A bylo tak tomu i mezi Němci z Čech, Moravy a Slezska. Já se snažím inspirovat těmi dokumenty, právními předpisy, které vydávaly státy, které se vyrovnávaly s touto otázkou po druhé světové válce, jako například Francie, Dánsko, Belgie, Itálie. Země, které se staly součástí pozdějšího sovětského impéria, tuto otázku řešily optikou etnickou, tedy bez rozlišování osobní viny nebo neviny. Kdo byl příslušníkem etnika, v tomto případě německého, byl postižen. To je prostě fakt. I když teorie v některých právních předpisech je jiná, bohužel praxe byla velmi smutná. To, jak vy vykládáte historii, ukazuje, že jste se nepoučil z toho, jak se skutečně věci staly a že stále přetrvává určité klišé, které jsme tady slýchali v době vlády komunistické strany. Je třeba hledět dopředu, jsme součástí Evropské unie a země, které jsem vyjmenoval, docela jistě neudělali žádné kompromisy s historickou pravdou. Naopak, dokázali se s tou velmi těžkou otázkou vyrovnat stejně tak, jako to dokázala Spolková republika Německo, která by nám mohla sloužit jako příklad vyrovnání se s velmi temnou vlastní minulostí. Tolik asi moje odpověď. Děkuji. Děkuji. Zeptám se pana poslance, zda si přeje položit doplňující dotaz. Je tomu tak? Děkuji za slovo. Pan ministr opět nesklamal a vede stále stejnou řeč. Ale na závěr. Je to dnes poslední interpelační den v tomto roce, proto mi dovolte, pane předsedo, pane ministře, vážené kolegyně, kolegové, popřát vám příjemné prožití zbytku dnešního dne, krásný vánoční a novoroční čas
a mnoho zdaru do roku 2017. Děkuji vám za pozornost. Také děkuji, pan ministr si již nepřeje vystoupit.